Já jsem Berta, vítám vás u mého druhého videa z Clash of Clans. Minule jsme útočili a to uděláme i dneska, ale koukneme se i na můj druhý účet s Townhall 4, která bude už brzy Townhall 5. Nejdřív si vybereme zlato a elixíru jsem chtěl si vybereme kolektory. Nikdo na ně taky neútočil, takže jsme spokojení. Za 27 vteřin skončí guard, to znamená, že bych ho měl, no to už nemůže být jedno stejně útočit. Takže jdeme vyhledávat, zbýváme už jenom jedna hvězda, abych dostal svoji 100 000 odměnu, nebo to pečlivé vybírání. Další tam na 7. Ještě vejdu k tomu. Tam na 6 horší loot ještě než předtím. Tam na 7 hodně dobrý loot a úspěchaná tam na 7. Jedna R2, ale možná bude mít Hayden Tesly. I když tohleto a Hayden Tesly. No. Ale protože jsem viděl to bylo na ruku. No nevadí. Odlákáme tam kásy, nic nemá. Jdeme na mortar. A Archery a barbary se tím posílat nemusím snad. Přemýšlím, kde mám poslat vývojce. Mortar bude brzy tady. Takže na tom vývojce sedíme barbary a Archery. A dětka je uprostřed, to je špatný. Takže Zillera tam asi jen tak nepošlu. Ale je to dobrý loot, kdyby se mi to podařilo, tak mi naroste elixíru o 98 000 a o 190 000 zlato. To je taky tam na 7. Trošku dženky jdou tak blbě. Doufám, že jsem to trochu domyslel s těma zvukama z Clash of Clans, protože minule tam hrál hudba, potom ještě zvuky z Clash of Clans, Hayden Tesla, super, já to tam nehrála a potom tam ještě, nějaký, nevím to všechno. Potom jako myslel si těch zvuků tolik, že tam bylo schopno vůbec něco slyšet. Jdou na hrdivku, takže tam musím pošlat, právě ne, poslat. Děti mi umírají. Dobrá, máme žena. A gianti umírají taky. A já nemůžem, super. Právě nemůžem umírat. Ty kanony mě štvou, i když jsou mimo hradby. No, mám podněnky. Ale 2 hvězdy, to není špatně, to má 7. Řekněme, že může být frér, že jsem skoro na 2 hvězdy tam na 7, která je ale sice úplně na útok skončil. Moc jsem teda nevylutoval, musím říct. Ale nevadí, mám plus 100 000 kvůli tomu, že jsem dal jen 2 hvězdy a potřeboval jsem jenom jednu. Super. 648 000 zlata mám a 1 842 000 elixírů. Uděláme si armádu tentokrát správnou, předtím jsem tam měl o 10 víc arčerek, než jsem měl mít a o 10 méně barbarů. Takže jsem se nějak díval špatně. Moment, takže 20 barbarů tady v tom barexu, 10 barbarů tady v tom barexu a 30 archerů k tomu. Probíhá konverzace v chatu, ale to se nemusíme starat. A jenom jsem chtěl říct, mám dost gemů a jsem vymaxoval na Townhall 6. To, co mi ještě zbývá, abych mám v plánu udělat, je zde a je to Builders Hub. A chtěl jsem natočit speciál za 10 odběratelů, kde si budu kupovat už na Townhall 6, možná v té době už na Townhall 8, 4. buildera. Ale nyní se odebereme k mému účtu s Townhall 4. Tak jsem zde s mojí Townhall 4 a oni mě zase rozdrtili. No, jo. Devač. A mám nějaký quest splnil. Bigger better. Upgrade Townhall to... Já jsem Townhall 5? Kurňa práce. Musím to stavět. To chce potlesk. Ale mrči ne. No. Budeme útočit.
Co? Já jsem v klanu, oni mě přijali do klanu. Clan War nám pro mě nic. Verb Spectator, jasně. Vybereme si root card. Tady mám za Bertaneuse, což je můj ten druhý účet, tak za něm mám taky 3 buildery. O něco méně gemů, ale zároveň jsem ani nesplnil ten quest za 450 gemů, takže jsem vlastně ještě docela dobrý. Zničíme tady pár překážek a už jdeme kupovat nějaký blbosti. Resources, to trvá pár sekund. Nevěděl jsem, že mi to zrovna vyjde na video, kdy budu Town Hall 5 teda. Takže jsem nebyl připraven. Dobrý? Army. Nový Army Camp, super. Takže budu muset dodělat armádu. No, to už se dělá trochu delší dobu. Zase 10 sekund nějaký... Tady to se bude dělat minutu, tady to je za nějakých pár sekund dalších. Ale jak byste zatím ještě kupovat asi nebudem. Ještě bombičky si koupíme. Defense, jak je to Wizard Tower. No a druhý mortar, jestli se nemýlím, ne, tak ne, Wizard, druhý mortar ne, ale 2 air bomby. A Wizard Tower si taky postavím. Tak. Konečně za druhý účet další Wizard Tower. A nějak si tady asi uděláme hradby. Chvilku ještě nemám volnýho buildera za... Jo, to je doba, 15 sekund. Tohleto stříhnu, i když to je blbost, protože to bude to za 5, 4, 3, 2, 1. Postavil jsem první hradbu z Town Hall 5, druhou hradbu z Town Hall 5, třetí hradbu z Town Hall 5, čtvrtou hradbu z Town Hall 5, blablabla, další hradby. Já si to potom nějak sestavím. No a myslím, že když jsme si teda nakoupili, zbývá potom už jenom Spell Factory, to si taky udělám, když na to mám. To je tak nějak asi všechno. A jdeme se odebrat útoku. Nějaký přijatelný loot by to chtěl, když už jsem za to taky něco dal. Ježiši, já jsem v blbý lidze za tenhle ten účet, to znamená, že mi to bude vyhledávat pěkný prd loot. To znamená, že i pro mě je dobrý prd loot. 20 000 není špatný a zase se by nevrátil elixír za armu. Toto vypadá, jsem chtěl říct, zní to pěkně. Vypadá to pěkně. Kurňa v Clan Castle. Balón! Takže jsem v prčicích. Dobrý, Clan Castle asi eliminováno. Tohle to bude blbý útok. Každopádně bych mohl aspoň něco málo vylotit. Přichází na řadu archeři a barbaři taky na něco jiného, než na zničení Clan Castle. Já jsem nedal ty archery do rohu tamhle k Baraksu. K Baraksu, už jsem chtěl říct k Dark Baraksu. Tohle 4 s Dark Baraksem, to by bylo dobrý. Gianti mi umírají. Solidně. Mortar se ničí? Mortar je zničen. Takže tohle to už je jasně vyhraný útok, podle mě. No, rozhodně to bude na 1 hvězdu, protože to bude brzy 50%, možná zničí je Town Hallku. Nevím, jestli nemluvím moc potichu. Když tak řekněte. Ne, neznič moc potichu, díky. Hokej X Clan, to je zajímavý jméno klanu. No, už nejsou defensky. Už nejsou defensky. Town Hallka se pomalu ničí. Už to skoro je. Tak už to je skoro doničený, jenom krajní věci a sakra práce, oni to nestihnou na čas. Ještě zbývá builder zadka tady.
A tady Barax. Ne, když to by mohli ještě stihnout. Pojď, pome. Builders hatka v Prčicích. Barax bude brzo taky, doufám. Proč jsou ty gianti tak pomalí? A je to 3 hvězdy. Tak. Vyrobíme si další armádu. Mám 100 místa, to je nezvyk za ten účet. Pár toho navíc, ne barbarů giantů. Pár blbostí navíc, dalších 30 archerů, nebo nakolik mi to... No, tak nevyjde. To mi vyjde na 10 archerů, krása. Tohle to bude blbá armáda, nevadí. Já myslím, že pro toto video by to asi končilo, já se s vámi loučím. Zdárek Párek.